Zdravím vás všechny u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, jak vypadá jídelníček průměrného Čecha a řekneme si, co všechno je na takovém jídelníčku špatně. Vám to asi nepřijde, protože pokud sledujete tyhle videa pravidelně, tak máte nejspíš určitý zdravý návyky, sportujete a zkrátka se zdravě stravujete. Nicméně většina lidí u nás to takhle nemá a stravují se spíš špatně. Ostatně svědčí o tom třeba i data ze Českého statistického úřadu, který nám říkají, že kolem 50% mužů a přes 30% žen mají u nás nadváhu, která souvisí právě s naším jídelníčkem. Když jsem vymýšlel to, jak bude vypadat jídelníček průměrného Čecha, tak jsem vycházel částečně z oficiálních dat Českého statistického úřadu, částečně jsem vycházel z různých průzkumů na internetu a částečně jsem taky vycházel ze své vlastní osobní zkušenosti, protože pracuju s klientama, takže z toho už mám taky určitý vzorek. No, pojďme se podívat na první jídlo, kterým je snídaně. Docela mě překvapilo, že podle jednoho průzkumu u nás 2/3 lidí ráno snídají. Já jsem čekal, že to bude spíš v obráceně. A údajně u nás vévodí ke snídani pečivo, buď chleba nebo rohlík, takže já jsem na první jídlo koupil rohlíky, protože si myslím, že to je taková klasika. Potom údajně hodně používáme rostlinné tuky, takže něco jako rama, prostě nějaký margaríny. A pak si na to buď dáváme údajně sýr, nebo marmeládu, nebo med. Takže já jsem vzal med, protože rohlík s máslem nebo s ramou a s medem jsem hodně dlouho neměl, tak si to chci zase připomenout, jak to chutná. Musím říct, že to je fakt dobrý, takže chápu, že některý lidi si to dávají jako první jídlo dne. Nicméně, jak jste asi pochopili, tak už tohle první jídlo není úplně optimální z nutričního hlediska. Když si ty jednotlivé potraviny rozebereme, tak co se týče třeba rohlíku, tak když ho porovnáme s celozrnným pečivem, tak rohlík má obvykle menší množství minerálních látek, menší množství vitaminů, vlákniny, má vyšší glykemický index, což vlastně znamená, že nemá tak dobrou sytící schopnost v porovnání třeba s tím celozrnným pečivem. Takže je lepší třeba místo toho rohlíku dát si nějaký celozrnný pečivo. Co se týče toho rostlinného tuku, tak ten není úplně dobrý z toho důvodu, že je zdrojem omega 6 mastných kyselin, což na první pohled může znít jako něco dobrýho, ale vlastně když máme ve stravě nevhodný poměr omega 3 a omega 6 mastných kyselin, tak to údajně může vést ke kardiovaskulárním chorobám. Takže není úplně dobrý to s těma rostlinnýma tukama přehánět a já třeba osobně nepoužívám vůbec a když už si chci dát něco podobného, tak si spíš dám máslo, se kterým byste to také měli přehánět, ale z mýho osobního hlediska je o trošku lepší než tyhle ty rostlinné tuky. Co se týče medu, tak to je samozřejmě skvělá potravina, ale zase je to zdroj jednoduchých cukrů a nesmíte to s ním přehánět. A hlavně, když takhle zkombinujete ten med, to máslo a ten rohlík, tak to prostě vytvoří jídlo, kde nejsou žádné bílkoviny. Ostatně, pokud jste třeba sportovci, tak bych vám určitě doporučil ráno si jako první jídlo dát něco, kde budou bílkoviny, protože vy vlastně v noci máte zvýšený rozpad bílkovin ve svalech, sníženou syntézu bílkovin ve svalech, takže jste v uvozovkách jako víc v katabolickém stavu. A tím, že si ráno potom dáte nějaký bílkoviny, tak se zase přepnete v uvozovkách do toho anabolického stavu, takže dobrý vždycky ráno si dát bílkoviny. Na druhou stranu, pokud vám nevyhovuje snídat, tak taky snídat nemusíte. Není to tak, že by člověk musel automaticky snídat. Pokud prostě jste schopni vynechat snídaní a pak si dát třeba dopolední svačinu nebo oběd a nevede to u vás k tomu, že se proto prostě v průběhu toho celého dne přejídáte, tak je to úplně v pohodě a i taková strategie může fungovat. No, co se týče toho, čím já bych třeba tohle jídlo nahradil, tak jak říkám, sáhnul bych po jídle, kde budou nějaký bílkoviny, třeba po vajíčkách. Máme k ním mimochodem zajímavou studii, která zjistila, že když si lidi dali na snídaní vajíčka, tak potom snědli u oběda o 110 kalorií míň, než když si dali bagel, protože vajíčka tím, jak obsahují bílkoviny, tak mají i dobrý sytící efekt. Případně pokud máte radši sladký snídaně, tak můžete sáhnout třeba po nějakém jogurtu s granolou, můžete tam přidat ten med, nějaký oříšky a můžete si dát něco podobného a vytvoří vám to zdravý jídlo, kterým můžete krásně začít svůj den. No a myslím si, že můžeme jít pomalu na další jídlo. Máme tu druhý jídlo dne, což je dopolední svačina a jak jsem tak nějak pochopil, tak spousta lidí na dopolední svačinu nemá moc čas, protože jsou třeba u nějakého stroje nebo v kanceláři, nebo mají nějakou cestu někam, takže to řeší něčím jenom hodně rychlým. A všiml jsem si, že hodně často si lidi dávají třeba jenom kafe a cigáro. Tak to vyzkoušíme. No, tak to tu máme. Co se týče cigaret, jo, tak to asi nemusím říkat, to asi víme všichni, že cigarety jsou zdraví škodlivý, zvyšují riziko rakoviny, plus když kouříte větší množství cigaret delší dobu, tak to může snižovat i syntézu bílkovin ve svalech, což je vlastně ten anabolický proces, takže vám to může zhoršovat i budování svalové hmoty. Co se týče kafe, tak kafe, kofein obecně je úplně v pohodě, s tím žádný problém není, je spíš pozitivní než negativní, když ho přijímáte v adekvátní míře. Samozřejmě, co se týče kafe jako takového, tak
kafe taky nemusí být úplně tip-top, když třeba si budete dávat hodně často kafe, kde bude hodně smetany, mlíka nebo hodně cukru, tak to prostě bude nápoj, který bude mít velké množství kalorií. Což nevadí ve chvíli, kdy ho máte nějak šikovně zakomponovaný do svého jídelníčku, ale může to být problém ve chvíli, kdy prostě to s tím přeháníte, protože pak logicky budete mít nadbytečný kalorický příjem a budete tloustnout. Jinak, co se týče třeba cukru, hodně lidí se cukru bojí a myslí si, že když si dají cukr, automaticky tloustnou. Není to tak, cukr samo o sobě není prostě nějaká strašně zlá potravina, i když je hodně demonizovaná. WHO doporučuje, že by z našeho kalorického příjmu mělo být tvořeno maximálně 5 až 10% přidaným cukrem a to si myslím, že je takový doporučení, kterým stojí za to se řídit. To znamená, když si cukr chcete dát trošku, tak si ho trošku dejte, ale prostě to s ním nepřehánějte. No, tak to můžeme ochutnat. Jakože já osobně mám kafe docela rád, já si ho dávám docela často, dávám si nejčastěji cappuccino, což je vlastně i tohle, a dávám si ho teda bez cukru. No a co se týče tohodle, tak to jsem měl naposledy podle mě tak, když mi bylo 17 a bylo to v zemi, kde to je legální. A když jsem říkal, že to budu dělat, jako to dělají normální Češi, tak to prostě vyzkouším. No. Ale nevím, jak se to dělá. Proč tohle to někdo dobrovolně dělá? No, dobrý, každopádně. Tohle nedělejte. Já s tím asi taky skončím. No každopádně, co se týče dopolední svačiny, pokud na ní nemáte čas, tak ji prostě klidně můžete vynechat. To, že si nedáte dopoledne svačinu, není vůbec nic špatného. Na druhou stranu, pokud si něco chcete dát, tak zase za mě je super přijímat vlastně v každém jídle i nějaký bílkoviny, protože to je právě to, co vás dobře zasytí. A zvlášť, když jste sportovci, tak to zvýší i tu syntézu bílkovin ve svalech. Takže já bych sahal po něčem, kde jsou třeba bílkoviny. Můžete si dát třeba kotič s nějakým pečivem, případně pokud chcete třeba něco sladkého, tak si můžete dát třeba protein s ovesnýma vločkama, s ovocem, s nějakým arašidovým máslem, anebo když hodně chvátáte, tak je třeba super právě vypít třeba protein, kde do sebe dostanete bílkoviny a přidat si k tomu třeba nějaký ovoce, případně třeba ještě nějaký oříšky. Vždycky je lepší sahat po takových těch potravinách, které jsou vlastně v nějakém jako co nejméně zpracovaném stavu. Jdeme dál, já to jdu zavodit. Já jsem zrovna dodělal práci a máme tu čas na další jídlo, což je oběd. A oběd je údajně pro nás Čechy nejdůležitější jídlo dne, který jíme téměř vždycky teplý. Přičemž si velmi často údajně dáváme nějaký menu z restaurace. A protože ze všech mas spotřebováváme nejvíc vepřový maso, tak jsem se rozhodl, že si objednáme takovou klasiku z restaurace, a to vepřovej řízek s bramborovým salátem v menu tady z jedné restaurace asi za 140 korun. Takže to objednáme a dáme si to. Tak nám to dorazilo a musím říct, že to teda vypadá dobře. O tom jakože žádná. No, voní to taky fantasticky. Tohle jako fakt dobrý. Jako jestli mám něco fakt rád z jídel, který nejsou úplně zdravý, tak je to rozhodně řízek s bramborovým salátem. Jakože já to jim fakt jenom jednou za rok, když jsou prostě Vánoce, ale strašně se na to vždycky těším. A jakože jo, chutnáme to, o tom žádná. Na druhou stranu zase, pojďme si říct, je to jídlo, který má odhadem asi kolem 1000 kalorií. A to samo o sobě je ten hlavní problém tohohle toho jídla, protože pokud byste tohle jedli každý den, tak zejména pokud nejste sportovci a nemáte tak velký kalorický výdej, tak prostě tohle jídlo v kombinaci ještě s dalšíma ostatníma nezdravýma jídlama může vést právě k tomu, že budete mít nadměrný kalorický příjem. Plus samozřejmě tím, jak je ten řízek smažený, jak je ve strouhance, to není úplně zdravý, to samý ten bramborový salát, taky to není úplně optimální. Třeba lepší, zdravější alternativa tohle jídla by bylo, kdybyste si místo bramborového salátu dali třeba jenom brambory a místo toho řízku byste si prostě dali jenom ten plátek vlastně přírodní bez toho obalu. Třeba si ho odestovali na minimum tuku nebo si ho dali třeba, nevím, vářený nebo něco podobného, nebo dušený. S tím, že co se týče nějakých dalších alternativ v obědu, tak třeba může být super, co mám v poslední době docela rád, když nechcete jíst třeba maso, tak dát si třeba těstoviny s mozzarellou, se zeleninou, udělat si takový těstovinový salát, případně je výborný kuřecí nebo právě třeba vepřový maso s bramborem, s nějakou zeleninou, a těch věcí se dá vymyslet spoustu. Co je určitě bonusem tohoto jídla, že na rozdíl od těch předchozích jsou v něm aspoň nějaký bílkoviny ve formě toho masa, takže do sebe člověk konečně dostane aspoň nějaký bílkoviny. No a když už to tady mám, tak si každopádně ještě trošku dám. Tak máme 15.00, což je ideální čas na odpolední svačinu.
A to jsem tak u svých klientů vypozoroval, že nejčastěji si dávají něco sladkého, třeba nějaký zákusek s kafem, nebo si dávají nějaký čaj, nějakou buchtu, nebo nějaký sušenky. Takže já jsem koupil tady tyhle ty polomáčené sušenky s tím, že lidi jsou prý schopní je sníst třeba najednou tenhle ten balíček. Takže jsem si říkal, že je můžeme ochutnat. Ale abych ještě nezapomněl, tak hodně často taky spousta lidí pije přes den různý ochucený nápoje. Tady jsem vzal třeba magnézy a jakože ochucený nápoje třeba sami o sobě nemusí být zase nic automaticky špatného. Já si osobně myslím třeba, že je škoda přijímat kalorie v tekuté formě, protože tohle to má třeba 300 kalorií, ale vy si těch 300 kalorií můžete dát radši ve formě třeba něčeho, co vás zasytí, ve formě nějakého pevného jídla a místo tohohle si můžete dát buď prostě čistou vodu, což je asi úplně to nejlepší, anebo si můžete dát třeba nějaký ochucený limonády nebo nápoje, které jsou ale ochucený třeba nějakýma sladidlama, steví nebo něčím podobným. Což v podstatě znamená, že ten nápoj potom ve finále nemá skoro žádný kalorie a vy si tím pádem potom jako ušetříte ty kalorie v tom vašem příjmu. Tak, no, co se týče těch sušenek, tak jako není to úplně něco, po čem bych jako toužil. A dobrý to samozřejmě je, ale zase problém těchto tyčinek je v tom, že na 100 gramů mají 520 kalorií a tady je 145 gramů, což znamená, že jestli dobře počítám, tak je tu nějakých 700 až 800 kalorií v tomhle tom balíčku, což je vlastně ekvivalent nějakého průměrného, možná nadprůměrného obědu nebo večeře. Takže jako já osobně radši, než abych si dal tady balíček těch z těch sušenek, tak bych si dal nějaký jídlo, který mě víc zasytí. Obecně co se týče svačin odpoledních, za mě je třeba lepší dát si něco jako nějaký jogurt s mysli nebo s ovesnými vločkama. Do toho třeba můžete přidat trošku proteinu, můžete tam přidat nějaký ovoce, případně když chcete něco, co není úplně sladký, tak zase si můžete dát třeba nějaký celozrnný chleba se šunkou nebo se sýrem. Prostě těch možností je spoustu. Já vím, že spoustě lidem může přijít divný to, že často říkám věci jako, že dejte si jogurt s vločkama, dejte si jogurt s proteinem, že to může připadat lidem, že to je vlastně jako něco, co je divný. Ale ono je vtipný to, že jíst ty věci, jako je třeba protein, jogurty, vločky a tyhle věci, tak to je to, co je normální. A jíst takovýhle věci, pít takovýhle věci, co dělá většina lidí, není normální, protože to vede k tomu, že potom máme nadváhu, obezitu a prostě spoustu dalších nemocí. No, takže tak. No a máme tu poslední jídlo dne, večeři, a podle jednoho průzkumu, který jsem viděl zase na internetu, tak údajně většina Čechů si dává na večeři něco studeného nebo si něco ohřejou, což docela koresponduje i s tím, co mi lidi vyplňují do dotazníku. A všiml jsem si, že hodněkrát se mi za poslední dobu v dotazníku opakovalo to, že si lidi dávají večer párky, takže jsem vzal nějaký párky kuřecí, dáme si je klasicky s chlebem a pozor, údajně minimálně jednou za čas si až 85% lidí u nás dává k večeři pivo. Myslím si, že naposledy jsem pil pivo, když mi bylo tak 17, samozřejmě ve státě, kde to bylo legální, a nemám moc rád pivo, takže jsem strašně zvědavý, jak mi bude chutnat. Tak jo, tak to tady máme, jako upřímně nemám na to moc chuť, ale tak ochutnáme to. Prostě mi nechutnají vůbec. Ještě mi je něco tvrdýho, co chutná kamen. Což vysvětlím, co asi bude. Co se týče chlebo. A to je prostě klasický chleba. No a jsem hodně zvědavý na tohle. Jako fakt nemám rád pivo. Chápu, že možná by mi za to mohli odebrat i občanství, protože to není úplně normální, ale pivo mi fakt jako že nechutná. No. Tak uvidíme, co tohle. To prostě není pro mě. No, každopádně, tohleto jídlo mě úplně nepotěšilo. A co se týče zase nějakého nutričního hlediska, když se podíváme na ty kuřecí párky, tak vidíme jako první ve složení kuřecí maso strojně oddělené 70%, což už samo o sobě je docela průšvih, protože strojově oddělené maso jsou prostě všechny možné různé zbytky. Jak jsem říkal, že tam bylo něco tvrdého, možná to byla nějaká chrupavka nebo nějaký zbytek nějaký kosti. Prostě to strojově oddělené maso není fajn, proto třeba obecně není moc dobrý jíst
jako třeba párky, alespoň ne ty, co nejsou moc kvalitní, jako jsou třeba tyhle ty, protože jednak je tam tohleto blbý maso a druhá, tam je spousta dalších konzervantů, stabilizátorů a dalších podobných kravin, který prostě v jídle nepotřebujete. No, pokud jde o chleba, tak prostě klasický chleba, na tom si myslím, že není nic špatného. Kdybyste to jídlo chtěli nutričně vylepšit, tak z mýho pohledu je dobrý sáhnout třeba po kváskovém chlebu, který je za mě potrošku lepší než ten klasický chleba. A co se týče piva, tak si myslím, že jednou za čas určitě nevadí, když si dáte pivo, zejména pokud jste schopni si to nějak šikovně zakomponovat do vašeho kalorického příjmu. Na druhou stranu s pivem ani obecně s alkoholem byste to rozhodně neměli přehánět, zvlášť pokud máte nějaký sportovní ambice, protože to může snižovat úroveň vašeho testosteronu, zvyšovat stresový hormon kortizol a obecně zhoršovat třeba budování svalové hmoty a eventuálně i třeba vaše sportovní výkony. Takže určitě to s alkoholem nepřehánějte, ale když si to jednou za čas dáte, tak to rozhodně nemusí být vůbec nic špatného. No každopádně, když byste hledali nějaký lepší alternativy na večeři, tak já osobně třeba mám rád hovězí maso s rýží a s nějakou rajčatovou omáčkou, třeba s olivovým olejem. Případně pokud si třeba chcete dát něco rychlejšího, co nemusíte tolik připravovat, tak skvělý je, když si vezmete třeba celozrnný toustový chleba, dáte si na něj mozzarellu, šunku a případně si to dáte zapéct na chviličku do trouby a máte výborný jídlo na večer. No a máme tu závěr videa, dneska už je další den, já jsem skutečně jedl celý ten předchozí den podle tohoto jídelníčku a musím říct, že ano, některé jídla mi chutnaly, protože jsem je třeba měl po dlouhý době, některé mi tolik nechutnaly, ale celkově jsem se necítil tak dobře, jako se cítím na svém normálním jídelníčku a určitě bych se takhle nechtěl dlouhodobě stravovat. A ještě chci dodat, že jak jsem teďkom editoval část tohoto videa, tak jsem si všiml, že tam používám hodně výraz jako průměrný Čech nebo něco podobného, tak jenom chci říct, že to není myšlení tak, že bych o někom jako říkal, že je obyčejný průměrný Čech, jako nějaký povl a o sobě, že bych si myslel, že jsem nějaký jako nadprůměrný Čech nebo něco podobného. Není to tak rozhodně myšlený, bylo to prostě myšlený tak, jako jaký je průměrný český jídelníček, jak se u nás prostě průměrně lidi stravujou. Není v tom jakoby nic skovaného, že bych jako se na někoho chtěl povyšovat, tak pokud by to někomu tak přišlo, tak se za to moc omlouvám, protože když jsem střel to video, tak jsem si říkal, že by to tak na někoho třeba mohlo působit. Každopádně, když ten jídelníček ještě v rychlosti rozebereme, tak celkově měl 3250 kalorií. Viděli jsme, že tam není moc bílkovin, což nemusí vadit, pokud člověk nesportuje, protože lidi, co nesportují, tak mají nižší nároky na bílkoviny. Zas na druhou stranu, z mýho pohledu je lepší, aby člověk sportoval a pak už samozřejmě by ty bílkoviny měly být vyšší, protože člověk, co sportuje, má vyšší nároky na bílkoviny. Pak byl v tomhle jídelníčku taky velký nadbytek cukru, velký příjem cukru, což není optimální, je to problém celkově naší populace u nás. A taky tam byl velký příjem tuku, zejména teda těch tuků, který nejsou úplně zdraví. A plus jste si mohli všimnout, že taky vlastně v žádném tom jídle pořádně nebylo žádný ovoce, zelenina, což je taky špatně. To obecně jako Češi s tím máme problém, měli bychom jíst víc ovoce a zeleniny. Já osobně doporučuji aspoň 3x za den si dát nějaký ovoce a nějakou zeleninu. No, pokud by se takhle stravoval normálně člověk, který nesportuje, tak prostě dřív nebo později bude mít nadváhu, případně tu obezitu. Takže tenhle ten jídelníček fakt není optimální z hlediska nějaký figury nebo z hlediska i případně potom našeho zdraví. Každopádně budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si o tomhle videu myslíte, jestli třeba jsem to fakt vystih a je to tak, jak jsem to ukázal v tomhle videu, anebo jestli si myslíte, že třeba v průměru se stravujeme trošku jinak. Budu moc rád za jakoukoliv vaši zpětnou vazbu. No a samozřejmě, kdybyste chtěli makat pod mým vedením, chtěli byste třeba nabrat svaly, snížit tuk, cítit se líp, tak můžete napsat na můj e-mail, případně můžete mrknout na moje webovky, vyplnit mi formulář. Moc rád se vám budu věnovat a moc rád vám pomůžu dosáhnout lepší postavy, případně cítit se líp. A samozřejmě, kdybyste chtěli, tak můžete na těchto těch odkazech využívat slevový kód PECKA5, dostanete tím 5% slevu na váš nákup a 5% z toho nákupu jde mně, takže mi tím vlastně podpoříte. A já moc děkuju všem vám, kteří to děláte, vážím si toho. Těším se na vás u nějakého dalšího videa, ať se daří, ať to roste, jestli líp než tohle v tom videu a vidíme se příště. Čau.